Dny města Kladna jsou za námi. Na konci září si je podrobně zrekapitulujeme v pravidelném TV měsíčníku, ale už nyní si můžete poslechnout, co o největší městské akci roku, ale i o městě samotném, říkají zpěváci, které jste letos mohli na sletišti slyšet. Hi guys, this is Hathaway. I love the festival, it's fantastic. Kladno, you're amazing. No, já jsem zvyklý vystupovat samozřejmě na hromadných akcích, ale nejsem zvyklý vystupovat na takhle hromadných akcích, jo. Že to je opravdu stadionová záležitost. A to jsem já mockrát v životě nezažil. My jsme byli překvapeni, jak obrovský to bylo, kolik lidí přišlo a ta atmosféra byla úplně, fakt byla skvělá, byla euforická. Takže my jsme se užili maximálně a teď konečně půjdeme na podpisovku, tak se těšíme, že se potkáme i s lidma na blízko. Cítil jsem jako respekt, jako nevím, kolik to bylo lidí, ale prostě minimálně tak 1200 aspoň. Je pravda, že se Leoš, byť ironicky, sekl o 14 tisíc, ale důležité je, že si to on, ale i další vystupující maximálně užili. A jak hodnotí celkovou atmosféru? Well, my first experience in Kladno. I've been to the Czech Republic lots of times. It was fantastic. I didn't expect the crowd to be so enthusiastic. They were pretty awesome. I mean, they were singing all the words. They were jumping, shouting. It was just unbelievable. Já myslím, že tady hodně bodoval non-stop, pak tady bodovalo Každý mi tě lásko závidí, to zpívali všichni. No a pak víceméně všechny ty moje největší hity, tak oni to všichni znají, takže se jim to dobře zpívá, dobře se jim u toho tančí. Tak myslím si, že ten repertoár, který jsem vybral, tak jsem vybral tak, aby se každý něco užil. Někteří účinkující mají ke Kladnu i osobní vztah. Třeba Michal David na zahradě místního domova důchodců vystupoval během koronavirové pandemie. Tohle bylo asi něco jiného, když jsem tady byl pro seniory v době covidu a taky to mělo svůj půvab a prostě taky to mělo svoji sílu, takže ono to nejde srovnávat, no, ale dneska to bylo super. Jsem z Berouna, takže jsem kousek. Měli jsme tady dokonce na Kladně maturitní ples, protože jsme byli 4 ročníky na gymnáziu a nemáme tak velký kulturní dům, tak jsme museli využít služeb toho kladenského, takže to už je navždy jako se mnou propojeno. A teď v posledních letech tady začínáme vždycky turné. Vybral si to město pan Korn, když jsem mu produkoval turné. A potom, když jsem já dělal turné, tak jsem šel v jeho šlépějích a taky jsme začali na Kladně. Takže teďka to Kladno je v mý hlavě dost často skloňováno. Tak já Kladno znám, protože já jsem původně Pražák, Suchdolák, takže my jsme se mezdili hodně za známým a měli jsme tady i nějakou rodinu, takže já mám Kladno moc rád. Kladno je takový to zvláštní město, který na první dobrou vypadá trošku tmavě a vypadá trošku smutně. A když ho člověk pozná, tak zjistí, že tady ta kulturní část žije a že to tady strašně pěkný, má to hodně osobitou atmosféru, takže na Kladno se vracíme rádi. My věříme, že se na akce města Kladna budete také rádi vracet a že se budete rádi vracet i na oficiální městský YouTube kanál. Protože, jak už bylo řečeno, na konci září vyjde další TV měsíčník a v něm bude i obsáhlá reportáž o celých dnech města Kladna. Za rok na sletišti, na viděnou. Please invite me back again, we'll come back and we'll party, okay? How do I sing? Thank you, thank you, thank you. Bye bye.